Zrcadlo z Erisedu. Ještě dlouho se snažil večer usnout, ale nešlo mu to. Sedl si na postel a spatřil na křesle plášť po jeho otci, který mu věnoval Brumbál, a náhle ho napadlo, jak ho vyzkoušet. Přehodil si ho přes sebe, ve společenské místnosti si půjčil lampu a vydal se potají do knihovny. Harry musel něco zjistit o Nikolasi Flamelovi, i kdyby neměl zamhouřit oči a prohrabat celou knihovnu včetně oddělení s omezeným přístupem. Oddělení s omezeným přístupem bylo úplně vzadu. Harry zdvihl lampu a začal číst názvy knih. Na jedné byla tmavá skvrna, která připomínala krev. Zdálo se mu, že z knihy vychází tichý šepot. Vytáhl veliký černostříbrný svazek a jakmile ho otevřel, ticho protrhlo pronikavé zaječení. Ta kniha křičela. Harry ji zaklapl, ale jikot pokračoval. Převrhl lampu, která zhasla, a dal se na útěk. Minul Filče málem ve dveřích a hnal se chodbou pryč. Najednou zůstal stát před vysokým brněním. Vůbec netušil, kde je. Říkal jste, ať přijdu rovnou za vámi, pane profesore. Jak kdo byl v knihovně? Slyšel Filčův hlas. A k Harryho zděšení Filčovi odpověděl Snape. V oddělení s omezeným přístupem. Však ho chytíme. Snape se začal k Harrymu rychle přibližovat. Harry začal spěšně couvat a vklouzl do pootevřených dveří učebny. Vypadalo to jako nepoužívaná místnost. Přímo proti němu se však opíralo o zeď cosi skvostného. Zrcadlo vysoké až do stropu ve zlatém rámu. Nahoře byl nápis Eriset stra ehru oit ube cafru oit on vochsi. Harry mu připadalo, že zrcadlo už někdy dřív viděl, nebo ho odněkud zná, ale momentálně si nemohl vybavit odkud. Zvědavě přistoupil blíž a podíval se do zrcadla. Harry si v ten moment musel překrýt ústa, aby nezačal křičet. Poodstoupil dál a zrcadlo potemnělo. Jen co se Harry vzpamatoval, přistoupil opět k zrcadlu. Uviděl sebe, bledého a vylekaného. Po jeho boku ale stála krásná mladá žena s rudými vlasy, usmívala se a mávala na něj. Harry se otočil za sebe, ale nikdo tam nestál. Otočil se znovu a v zrcadle spatřil teď kromě sebe a ženy ještě mladého muže. Žena měla tytéž oči jako Harry a muž tutéž bujnou kštici černých vlasů. Harry se na ně pozorně podíval. Mami? Promluvil. Ano, byli to zcela jistě jeho rodiče. Byli sice o pár let starší, ale vypadali přesně jako na fotce, kterou mu dal Snape k jeho prvním Vánocům. Harry natáhl ruku, chtěl se dotknout matky a přiblížil se k zrcadlu. Uslyšel, jak pod ním hlasitě zapraskalo strouchnivělé dřevo. K místnosti se začaly rychle přibližovat hlasité kroky. Harry se v okamžiku schoval pod nejbližší židli a přehodil přes sebe neviditelný plášť. Snape vešel dovnitř. Rozhlédl se po místnosti, už se chtěl otočit, když tu jeho pozornost poutalo zrcadlo. Chvíli nehybně stál, jakoby váhal, ale přistoupil blíž. Zadíval se do zrcadla a zůstal před ním tiše stát. Harry ho ve svém úkrytu pozoroval a viděl, že se ve Snapeově tváři po chvíli cosi nepatrně pohnulo. Něco, co Harry nikdy předtím neviděl. I on natáhl ruku k zrcadlu. Profesore! Slyšel Harry volat Filče. Profesore Snape! Objevil jste někoho? Promluvil Filč na Severuse. Ten stáhl ruku zpět a opět sledově klidným obličejem se otočil k právě příchozímu školníkovi. Ne, nikdo tu není. Půjdeme se podívat dál, řekl ještě a společně odešli.
Harry vyšel spod židle teprve až když delší dobu bylo naprosté ticho. Stáhl si plášť a vzpamatovával se ze šoku. Vznosné zrcadlo opět získalo Harryho pozornost. Když do něj znovu pohlédl, obraz se změnil. Tentokrát tam neviděl svoje rodiče, nýbrž jeho a Snape'a, jak stojí vedle sebe. Snape však zde nebyl takový, jakýho Harry znal. Stál vedle něho, podával mu ruku a vřele ho objal. Měl v očích neobyčejnou hrdost a na Harryho se mírně usmíval. Jeho oči neskrývaly ani výsměch, ani chlad. Bylo v nich uznání, přijetí, něco, po čem Harry toužil víc, než si kdy byl ochoten přiznat. Harry zůstal stát jako přimražený. A pak mu to došlo. Znovu si v duchu přečetl nápis na zrcadle. Tentokrát pospátku. Toužím po tom, co ukrývám v srdci. Harry si mžiku vzpomněl, stál před slavným zrcadlem z Erisedu. Zrcadlo, které neukazuje pravdu, ani budoucnost, ale nejhlubší přání člověka. To, po čem touží tak silně, že si to často ani nedovolí vyslovit. Harry zavřel oči. Teď už chápal. Proto v něm viděl rodiče. Proto v něm viděl Snape'a takového, jakého by si přál. Ne nepřítele, ne poručníka z povinnosti, ale někoho, kdo ho přijímá. Kdo na ně pohlíží bez stínu minulosti. Kdo v něm nevidí Jamese Pottera, ale jeho samotného. Harry se ještě chvíli díval, jak ho Severus objímá, ale pak jako by ho něco vytrhlo ze sna a odstoupil. Co asi viděl Snape, když se do zrcadla podíval? Viděl snad sebe po boku pána zla, který ho měl v nejvyšší úctě? Nebo nebyl v zrcadle ještě mocnější než samotný Voldemort? Harry věděl, že ať už to bylo cokoliv, nemělo cenu zde dále zůstávat. Zrcadlo jako by ho magickou silou přímo přitahovalo, ale on věděl, že musí zpět. Četl v knížkách o tom, jak někteří lidé před ním promárnili celý život, uchváceni tím, co v něm viděli, nebo zas zešíleli, poněvadž nevěděli, jestli to, co jim zrcadlo ukazuje, je skutečné nebo aspoň možné. Otočil se, přehodil si plášť přes sebe a vrátil se zpět do svého pokoje. Když znovu stěžka dosedl na svou postel, pocítil, jak je z celého dne a vypětí posledních chvil vlastně unavený. Lehl si do postele, přikryl se a okamžitě hluboce usnul. Celou noc ho pak pronásledovaly sny o tom, jak se ho sny pokouší nejrůznějšími způsoby zabít. A kde si hluboko v hlavě poprvé slyšel zvláštní syčivý hlas.